Dokážete si představit, jaké to asi je, když se nemůžete pořádně nadechnout? Když je každý nádech boj a každý výdech vítězství. A hned zase znova. To je ALS. Porucha dýchání se vlastně projevuje u všech forem toho onemocnění a provází to celou tou nemocí. S dýcháním to začalo v 2019. Jsem volala paní Baborový do Alzy, jestli by nám mohla zajistit tu spánkovou laboratoř, že by dostal nějaký ty na to dodýchávání. Existují na to různé dechové pomůcky, dechové trenažery, které pomáhají těm pacientům dýchat třeba hlavně v noci. Měl problém, že se v noci i začal dusit a byl problém, že i Jirka jakoby nechtěl něco mít na tom obličeji, ale ve finále mu to pomáhalo samozřejmě. A to je vlastně to, co jim prodlužuje a zachraňuje ten život. Oni vznesli přání, že by chtěli upravit auto, tak aby to bylo pro komfortní převoz takhle nemocného člověka. Aby mohl ten vozík jet dovnitř, protože na sedadlo už ho nedostala. Na ten vůz se docela dlouho čeká, že to není úplně běžný, že jsou v prodeji upravený auta. Prioritně se zabýváme přestavami pro tělesně postižený. Ty přestavy se pohybují do těch 3-4 týdnů, kdy to auto tady stojí u těch větších přestavy. 24. dubna Jirka umřel, to prostě nikdo nemohl vědět. Týden nebo 14 dní na to v pondělí přijelo auto. A on se už vlastně ani nedočkal. Dala jsem auto do bazaru, tam se ho našel pán s nemocnou paní, takže vlastně auto skončilo v dobrých rukou. Po covidu manželka přišla z nemocnice a začaly otýkat nohy. A musela přijít amputace jak pravé nohy, tak levé nohy nad kolenama. Takže jsem byl navštívit prodejnu Renault u pana Mudry tady v Karlových Varech. Když mi to ukázali, tak takhle, jak to je vystavené tady, tak jsem prostě byl úplně úžaslý z toho. Já jsem říkal, to jsem vůbec nečekal, tohleto. Pro nás je to výhra svým způsobem. A jsem hrozně šťastná, že to auto můžou používat lidi, kteří ho potřebují. Bylo to takový zase povzbuzení do další práce. Rádi jsme cestovali, rádi jsme měli společnost, chodili jsme na zábavy, na plesy, co prostě šlo. A napsal mi, že ať se nezlobím, ale že už nemůže dělat to vzdávat. A teď strašně moc chybí, jo, to je prostě, já ho vidím všude. On byl prostě úžasný člověk. Neumíme ALS zastavit, ale umíme udělat nepředstavitelně těžký život s ní o trochu lepší.